Takže ahoj lidi, nebudu moc dělat dlouhý příběh, protože budu muset spát, ale udělám krátký příběh. SPS rozmazlená. Můžeme jít na to. Jo, ještě tady Nelina. Možná si nebudu pamatovat jména, takže třeba to je Kája, Niky, Klára a Nela, táta a mama. Tak můžeme jít na to. Už je zase hrozný ráno. No nic, rozházím tu všechno a rovnou. Protože Klára, nebo bude se jmenovat Candy, jo, tamta, Candina. Pak zavolám Candinu a aby mi to tady uklidila. Takže si tady udělám menší bordel. Hračky dám úplně někam úplně. Ježiš. Tak. Jdu zvat Candinu. Candino! Ježiši, pardon. No co je? Ježiši, mi tady všechno padá. Ty mě prostě podíš hned. Já fakt nechápu. Ty tady máš bordel. Jo, já nekopíruju LPS tlapky, ale prostě mě napadla Candina, to je takový normální jméno, to používají skoro všichni. Nevím, jestli úplně všichni. No, nediv se. Rychle uklízej, jinak ti máma zakáže jíst. Co? To neřekla nikdy. Proč by to říkala? No, dělej, uklízej. Mazej, dělej. No tak jo, ale nemůžeš mě bouchat hned. Já ti můžu flákat. Teda bouchat. Jinak na tebe zavolám mámu, jestli mě budeš jak se to říká? Prostě rvát a tahle. Proč by jsem to dělala? No, děláš to skoro každý den. No, dělej. Uklid to tady. Já jdu zatím na snídaní. Pardon. Ach jo, ta Nelina je fakt úplně hrozná. Ještě, že mě neslyší. A opovaž se pak i tím výtahem. Jo. Aby se nezbláznila. Tak to dám se, nevím, to dává jinak. Nevím, kam mám dát ten Báťu, třeba sám, nevím. Ach jo, proč mám takovýhle život? Proč mám takový život? Za mě je táta lepší, a to máma je úplně hrozná, to máma je úplně fakt úplně hrozná. Já nemám ani lampičku. No nic. Tak to tady je uklizený a nevím, co budu dělat. Máš to už hotový, Nelly. Pardon? Co? To tak rychle? Au, to bolí. To si děláš srandu, ty jsi mi to dal úplně jinak. Co? No to už je jedno. Stejně jsi mi to tady uklidila. Ale to je stejně jedno. Jo, někdy mě bude bolet ruka, tak takhle vždycky udělám rukou, jo? Protože úplně takhle úplně tím. Au. Ale vždyť... A ty to takhle máš každý den? No to je jedno, už to nemusíš řešit, ti říkám. No taky jo. A dělej, máma za chvilku se bude zlobit, že ještě nespíš. Teda, že už jsi vzhůru. Ježiši, no tak jo. No to je jedno vlastně. No,
Niky, stávej, Niky, Segra, stávej, stávej. Něco se děje nahoře, co? Jako na stropě? Jo, my se pojďme podívat. Co tady děláte? Proč jsi schodila, Nelly? To se dá říct. Ne, vy to nebudete říkat. Opovažte se. Jo, já to jdu říct. Haha. To jsem asi úplně nechtěla, ne? Lidi, pardon. Tak něco to ještě celý spadne. No to je jedno. Počkejte. Pardon, já jsem vám fakt omlouvám, že teďka budete vidět o černou obrazovku. Doufám, že se nebudete zlobit. Já to jdu prostě říct. OK. Já to jdu prostě říct. Ale kde je? Je tady. Já to jdu prostě říct mami, nebo táti. Co se tam děje zase? Mami, oni tam se zlobí na Candinu. Candina mě nezajímá, mě zajímá Nelina. Podle mě ji zase ublížila. Ne, mami, tak to není. Dělej svedně zády. Myslím si tady... Mami, ona mě bouchla. Co se ti stalo, Candinko? Co se ti stalo, Candinko? Co se ti stalo? Proč říkám Candinko? Co se ti stalo, Nelinko? Co se ti stalo? Co se ti stalo? Candino, ty jsi fakt hrozná. Co jsi mi já udělala? No nepovídej, a proč jsi ještě vzhůru? Tě fakt nechápu. Mami, víš o tom, že ona za to nemůže? Mami, ona za to nemůže. Jo, ona za to nemůže. Nelly? Proč říkáš, že ona za to nemůže? Ale ona mě bouchla. Mami. Já nevím, komu mám jinému věřit, takže promiň, Nelly, ale nevím, komu mám jinému věřit. Teď budu věřit Candině, protože tam skoro už nic nedělá. Ale mami, zbláznila ses. Bohužel ji budeme muset dát taky nějaký věc, ať má. Ne, ale jo. Jo, bude to tak. A jestli mě budeš zlobit, tak dostaneš facku. Ne, prosím, mami, ne. Tak vidíš, tak už přestaň. Candinko, to bude dobrý. Proč ses takhle obrátila na druhou stranu? No, když já jsem věřila holkám, protože to jsou moje taky lásenky, ale komu mi jinému už věřit, takže věřím už tobě, Candy. A ty už přestaň. A mami, toho to nebylo. Já jsem se bouchal tady do palic. Cože, takže to děláš celou dobu jejímu životu? Ne. Ale jo, podle mě děláš. Mami. Co se tam děje? Jdu se tam podívat. Co se tady dělá, lásko? On vždycky padá, jo, lidi, takže možná bude padat. Co se tady děje, lásko? No, zase Candina? Žeby nebo Nela? No, teďka jako bys to může Nela. Cože, mami? Proč to říkáš? Buď ticho. Ty se to nestarej. No, lásko, já jsem se otočila na druhou stranu. Mami, proč to říkáš? Promiň, lásko, ale musíme. My jdeme připravit snídani. Jsi fakt úplně hrozná. Nechýbejt. Tak sorry. Jo, nemůžu ani nic dělat.
Já nevím, co budu dělat. No já taky ne. Budeme hrát na schovku třeba. Nevím, ale na to se mi asi chce. Na to se mi chce docela hrát. Tak, já budu pikat. Tak jo, no můžu, jo, pouze mě to baví hledat. No tak jo, když chceš. Jo, Tak, sem zapíkám do kolika? Tak do 20. Jo, to by stačilo. Tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Já nevím, kam musíme schovat, tak já se schovám sem. Tam jsou jenom hračky a takhle, tam se, co to tam je? Tak já to vyndám. 10, 15, 11, promiňte, 12, 13 a tak dále. Ty já nevím, kam jsem schovat, tak já se schovám sem. 20, už jdu. Že vyhrajete na tu trapnou schovku. Pane bože. Ježe se starej se o sebe. Ty jo. Já si klepu. Pojď se to hýbe. Ne, já se pozadila, že? Jo, prozradila ses. Aha. Promiňte lidi, ale pokračování bude příště, tak ahoj.